Hezký večer. Já jsem Miloš Čížek, nebo chcete-li Rosnička, a každý večer vám prozradím, jak bude. Tedy ne, jak bude mně nebo vám, ale jaké, že bude počasí. Pojďme na to. Takhle vypadala Evropa přes den. A u nás na Přerovsku zaznamenali v pravé poledne ještě 12 stupňů pod nulou. Brr. Za to moje cestovalá kolegyňka Monika, jo, ta si umí vybrat, viď, Mončo? Inu, kdo umí, umí. Tady na Filipínách je prostě nádherně. 34 stupňů ve stínu a voda teplá jako kafíčko. Takže pokud nejste zrovna zimní typy a jen trochu můžete, leďte jako já do tropů za sluníčkem. Má snad někdo jiný názor? No to bych řekl. Naše kopce mají rozhodně co nabídnout. Třeba tady na Pradědu v Jeseníkách je téměř metr sněhu a pere sluníčko. Lyžaři si tady určitě nemusí stěžovat. Ale ani ostatní hory nezůstávají pozadu. Co říkáte, pane Rosničko? Tak. Nejdříve se rozhodnout, lyže, běžky nebo boby. Potom si stačí vybrat z našeho přehledu teploty, sníh, vleky, jak z českých, tak i zahraničních středisek. Máte vybráno? Tak hurá na svah nebo do stopy. A taková už bude Evropa zítra. Nad středem Evropy většinou jasno, ale nad Británií a Skandinávií se budou kupit mraky, které se postěhují do západní Evropy. Jistá zpráva je, že nám přinesou oteplení na horách. A nyní podrobněji. V Madridu bude polojasno, za to v Bruselu už čekáme déšť. Ve středu Evropy by mělo být převážně jasno a mrazivo. Směrem na jihovýchod bude vzrůstat teplota a přibývat mraky. V západním Středomoří se bude hodit deštník. V noci přihoďte do kamen, otočte termostaty na plný ceres a doufejte, že v trubkách bude dost plynu. Rtuť v teploměrech sklouzne místy až k 16 stupňům pod nulou. Pořádně se tedy oblečte a vyražte se podívat na nejhezčí úplněk měsíce v tomto roce. A jak bude přes den. Pamatujte si, že tato větší šipka nám ukazuje, kam vítr vane. Vidíte? Čekáme jihozápadní větřík. Malé šipky naznačují směr proudění. Zajímá vás, jestli bude sněžit? Podle mapy to vypadá spíše na to, že sněhuláky postavíme ze starého sněhu. V nížinách bude převážně kouřmo, tedy nic moc viditelnost, ale na horách tepleji a slunce. Prostě klasická inverze. Před námi je nový týden a vypadá to, že počasí bude tak akorát na to nasadit šálu, kulicha a vyrazit po škole nebo po práci na nějaký ten kopeček. Do poloviny týdne čekáme teploty lehce pod nulou a na obloze sluníčko a sem tam mraky. Od středy se připravte, že se nám bude obloha zatahovat a mělo by začít zase sněžit. Tak to byla naše prognóza a pokud někdo víc než vědeckým předpovědím počasí dává přednost moudrosti našich předků, mám pro něj tuto pranostiku. Leden jasný, rok pak krásný. Jo, to by nám mohlo vyjít, ale stejně co na tom záleží. Život stojí, stál a bude stát za to za každého počasí.